Pojďme k prvnímu hostu, ať to nezdržujeme, protože letos se ekonomice docela dařilo a já věřím, že se to odrazilo i na e-shopech. Proto přichází šéf Heuréky Tomáš Braverman. Dobrý den všem. Dobrý den všem. Funguje to? Slyšíte mě? Asi jo, že jo. Tak, dobrý den, ještě jednou, já vás tady vítám. Moje přednáška se jmenuje nakonec trošku jinak, než je v pozvánce. S organizátorem jsme se dohodli, že bych vám tady představil jednu studii, kterou jsme nedávno dělali na reálných datech. Jmenuje se tedy Potenciál e-commerce z pohledu kategorií zboží. Což v podstatě neznamená nic jiného, než že vám tady ukážu nebo odprezentuji, jak dopadla studie na reálných prodejích z našeho programu Ověřeno zákazníky. Program Ověřeno zákazníky, nebo nebudou to tedy čísla žádná CTR nebo počty kliků, ale bude to studie vývoje jednotlivých kategorií podle reálných prodejů e-shopů, které jsou zapojeny do programu Ověřeno zákazníky. Těch je asi 13 000, to znamená, jedná se o absolutní majoritu českého e-commerce. A právě jejich prodeje a co z toho plyne za trendy, co z toho plyne za vývoj, tak vám tady dneska budu přednášet. K čemu by to například mohlo být použitelné? Například k tomu, když byste zvažovali jako e-shopisti dostat se do nějaké další jiné kategorie, nebo obecně přemýšlíte, chtěli byste e-shop, ale vlastně nevíte, co je ta správná kategorie, co je to správné zboží, s kterým uspějete, které prostě má naději, které je rostoucí a tak dále. Takže tahle studie by vám právě měla pomoct při tomto rozhodování. Těch dat v té studii je samozřejmě hrozně moc a já tadyhle jsem dostal čas celkem omezený, ono už by vás to pak ani nebavilo, kdybych to říkal všechno, takže to nebudu říkat všechno, budu hodně kategorií přeskakovat, hodně čísel budu přeskakovat, ale tu studii celou najdete na heureka.cz, dole je patička, tam se dostanete na takový web o nás a tam v sekci pro média najdete tu studii celou se všema podrobnostma. A já už se na to vrhnu. Ještě než ale se vrhnu do těch samotných kategorií, tak jenom jeden slide o české e-commerce obecně, respektive o vývoji české e-commerce v prvním půl roku 2015. Důležité je, prosím vás, že ta studie obecně pracuje s čísly z prvního půl roku, to znamená první až šestý měsíc roku 2015 a případně je srovnává s rokem předchozím, ale zase opět první půl rok. To znamená, nejsou to čísla, ta čísla v absolutních hodnotách jsou skutečně jenom z prvního roku, neobsahují tedy tu hlavní sezónu. Nicméně, my jsme zjistili nebo zanalyzovali, že za první půl rok se na českém e-commerce prodalo zboží za asi 35 miliard korun, což znamená asi 20% meziroční nárůst, což je krásné. Roky předchozí to bylo daleko míň, konkrétně asi 10 a 11%. Český e-commerce se v tomto roce vede velmi dobře, on ostatně celému retailu se vede velmi dobře po dlouhých letech, kdy celkový retail spíš stagnoval, tak v prvním půl roce celkový retail po dlouhých letech rostl asi o 5%, což je pozitivní. Na druhou stranu musím říct, že od června už uběhly 3 měsíce a ty 3 měsíce nebyly nic moc, kdo máte e-shop, tak musíte se mnou souhlasit, že se moc nenakupovalo, ono bylo hrozně krásně a lidi dělali takový blbosti, jako chodili na koupák a tak místo toho, aby pořádně nakupovali. Takže bohužel, teď už je naštěstí celkem hnusně, tak už by to mohlo být fajn. Zajímavý je pohled ale na podíl online versus celkový retail, který v České republice je asi 7,2%, což je krásný výsledek. Nebo globální průměr je asi 4,2%. Celoevropský průměr je asi 6%, Francie má třeba 5%, státy například z Latinské Ameriky nebo z východní Evropy mají dost často hluboko pod 3%. To znamená, že platí to, co je celkem známé, že Česká republika je e-commerce velmi vyspělá, řekl bych skoro až vyspělá velmi moc. Na druhou stranu, když se koukneme na lídry světové e-commerce, jako je například Spojené státy americké, Čína, Indie, nebo nejvíc Velká Británie, tak určitě je vidět, že je kam růst, protože například USA má 10% podíl e-commerce na retailu, Velká Británie, světový lídr, asi 15%. Takže z tohoto pohledu vidím vývoj a růst české e-commerce určitě pozitivně.
Teď už se vrhnu na to, co je obsahem této studie nebo této prezentace, to znamená pohled do konkrétní kategorií. Tady vidíte vypsané vlastně všechny, které jsme podrobili té studii. A na první pohled je vidět to, co je o české e-commerce známe, a to znamená, že je z velké části o elektronice. Když koukneme, tak elektronika, černá, bílá, IT a mobily tvoří více než 50% celého českého e-commerce, ale prosím vás, je to z pohledu obratu, z pohledu hodnoty. Na druhou stranu kategorie, jako je moda, oblečení, hobby, sport, dětské zboží a tak dál, určitě už nejsou bez zajímavosti. Kdybychom se na ta čísla ale podívali ne z pohledu hodnoty, ale z pohledu počtu prodaných kusů, tak zjistím, že to je poměrně jinak. Elektronika by byla stále na prvním místě, ale už by neměla by nějakých 50%, ale měla by nějakých třeba 16%. A kategorie typu kosmetika, dětské zboží a tak dál by byly celkem nedaleko za elektronikou. Nicméně, pojďme dál, pojďme se vrhnout už na první kategorii, a to je kategorie největší, kategorie IT a mobily. Kategorie IT a mobily je skutečně ohromná, tvoří asi čtvrtinu celého českého e-commerce, což v hodnotě znamená, že za těch prvních 6 měsíců se prodalo zboží za asi 8 miliard. Za celý rok se prodá asi za 20 miliard, takže neskutečné číslo. Co je ale zajímavé, tak tento rok roste. Tento rok roste o krásných 15%, což je pozitivní, v minulých letech tomu už tak moc nebylo. Když se koukneme do celého retailu, například do offline světu, tak zjistíme, že celý offline svět nebo takové ty řetězce už vlastně všechny online jsou. Co se týče podílu online na celkovém retailu, tak dosahuje Česká republika v této kategorii asi 45%, což je skutečně. To znamená, skoro každý druhý produkt z této kategorie se prodá online. V čemž jsme celkem světové unikum, respektive v tomto jsme na úrovni právě například Spojených států amerických nebo Velké Británie a myslím, že na to můžeme být celkem hrdí. Co je ale zajímavé, tak meziročně tento podíl nějak už zásadně nevzrostl. To znamená, loni byl velmi podobný. To by mohlo znamenat, že už e-commerce z pohledu podílu na celkovém retailu jakoby kulminovala, že už to nadále neporoste, nicméně uvidíme v letech příštích, třeba to byla výjimka, uvidíme. Další číslo, které vidíte v té prezentaci, je 120 000. 120 000, toto číslo udává, kolik produktů se reálně prodalo za těch prvních 6 měsíců. To znamená, v zásadě to znamená, že kdybyste chtěli podniknout do této kategorie a začít ji prodávat a chtěli byste mít všechno, co se prodává skladem, což dneska už je podmínkou, to víte, že dropshipping už je spíš otázkou minulosti, tak byste museli mít na skladě 120 000 produktů, což je brutální, to se mnou určitě budete souhlasit. Navíc produkty z této kategorie jsou drahé, takže náklady na skladování, náklady vůbec na držení skladu, na inventory jsou enormní. Další číslo, které v té prezentaci je 1842, a to znamená počet e-shopů, které reálně tuto kategorii prodávají. Já záměrně zdůrazňuji to slovo reálně, nebo aktivně, protože to jsou e-shopy, které prodaly minimálně 100 kusů této kategorie za těch uplynulých 6 měsíců. Kdybychom koukli na počet e-shopů, které prodály aspoň jeden, tak by to bylo číslo asi dvojnásobné. Takže to jsou skutečně jako počet aktivních e-shopů. Z toho vidíte, že to je kategorie velmi konkurenční, náročná a když koukneme na ta dvě poslední čísla, tak z tohoto pohledu neradno se do této kategorie pouštět. Opravdu velmi konkurenční, relativně málo rostoucí, ale co je zásadní, určitě to tušíte, maržovost této kategorie je skutečně nízká, nejnižší snad ze všeho, pohybuje se kolem 2 až 3%, takže utáhnout z marže veškeré náklady nebude určitě jednoduché. Toto už je pohled na top 5 prodejců v rámci té kategorie a jejich podíly. Vidíte, že jasně dominuje Alza, to vůbec není překvapivé, na druhém místě CZCčko, MOL, na 4. místě Mironet, na 5. místě prosím vás je otazník, což znamená, že tento prodejce, tento e-shop nám nedal svolení s tím zveřejnit, že se umístili. Co je ale zajímavé, tak top 5 tvoří nějakých 47% celého trhu. A to nám značí, že prostě ta kategorie je velmi konsolidovaná, s velmi silnými hráči a i to v podstatě znamená, že proniknout do této kategorie je velmi, velmi náročné. Tady už máme pohled na trošku bližší pohled na tu kategorii z pohledu, řekněme, subkategorií a vidíte, že na první pohled, že to je hodně o mobilech. Kdybychom to vzali ne podle hodnoty, ale podle počtu prodaných kusů, tak by ta dominance mobilů byla ještě větší. Ono za minulý rok se prodalo celosvětově asi přes 1 miliardu mobilních zařízení. Každý den se prodá 10krát víc mobilních zařízení, než se narodí dětí, což je smutné, ale je to tak. Na druhém místě notebooky a pak tablety, stolní počítače a pak už ty kategorie jsou dost nevýznamné.
Takže když to shrnu, tak IT a mobily, kategorie obsazená, náročná, do budoucna velmi, velmi těžká, velmi jako bych nedoporučoval začít mobily prodávat. Myslím si, že to je dost náročné. Tady ještě krátký pohled na top sekce a top produkty. Vidíte, že na všech prvních místech jsou produkty od Apple, ale je to celkem logické. Tohle je opět vyjádření podle hodnoty. Kdybychom to vzali podle počtu prodaných kusů, tak se třeba iPhone 6 neumístí ani v top 5. Prostě jednoznačně to značí to, co všichni víme, že Apple je drahej. A já už se dostávám k druhé kategorii, to je bílá technika. Bílá technika tvoří asi 20% českého e-commerce, to znamená, za první pololetí se prodalo asi za 7 miliard korun, takže taky ohromná, velká kategorie, ale hodně právě z pohledu hodnoty, protože kdybychom to vzali podle počtu prodaných kusů, tak ta kategorie není druhá, ale asi až šestá. Prostě bílá technika je drahá, samozřejmě pračky, myčky, všechno to stojí spousta peněz. Je rostoucí poměrně slušně, víc než IT a mobily, 18%, což je překvapivý. Když koukneme do offlineu, tak vlastně všechny, tak platí skoro to samé, co jsem říkal o IT a mobilech, to znamená naprostá většina řetězců nebo offlineových prodejců v této kategorii už je online. Jedinou výjimkou potvrzující pravidlo je asi Planeo Elektro, distributora Fast, který ale na druhou stranu distribuje všem onlineovým prodejcům, takže to dává celkem smysl. Co se týče podílu online na celkovém retailu, tak je to asi o 10% méně než IT a mobilu, asi 35%, což je taky velmi vysoké číslo. Co je ale zajímavé, tak meziročně to stále rostlo, to znamená, nekoná se to, co se koná v IT a mobilech, to znamená ta kulminace, uvidíme, jak to bude v dalších letech. Počet produktů 40 000, což je teda o dost méně než IT a mobilu, ale furt je to, řekněme, dost na to, abychom to měli na skladech. Počet e-shopu 1299, velmi konkurenční kategorie. Pohled na top 5, jednička, MOL.cz, dvojka levné elektro, přeskakuju trojku, čtyřka, nedostali jsme povolení, pětka OK, elektrospotřebiče. Vidíte, že top 5 tvoří více než 50% celkových prodejů, takže skutečně z tohoto pohledu to není vůbec roztříštěný trh. Ale v tuto chvíli přichází čas na první otázku na vás, abych vás taky trochu zapojil. Kdo byste řekli, že je na třetím místě? Prosím vás, je to první otázka, takže je to strašně jednoduchý, jo? Tak kdo byste řekl, že je na třetím místě teď? Kasa ne? Alza, jasně. Vy jste to řekl, nebo tady jsem to slyšel? Vy? Dobře, tak já vám dám Heurékovici. Je to první otázka. Chcete radši hruškovici, višňovku nebo slivku? Tak slivku, to je taková jako nejmužnější, vypadáte mužně. Tak fajn, jasně, je to Alza, letí k nám vzhůru z intergalaktických oblačen. A jdeme dál. Bílá technika, pohled bližší do kategorie, hodně je to o velké bílé z pohledu, ale hodnoty, lednice, pračky, myčky. Čtvrté vysavače, kdybychom to vzali podle počtu prodaných kusů, tak by byly na prvním místě samozřejmě. Průměrná hodnota, to je to, o čem jsem mluvil, 3700, takže velmi, velmi vysoká průměrná hodnota objednávky. V podstatě, když bych se na tu kategorii zamyslel, tak bych musel dojít skoro přesně k tomu, k čemu jsem došel u IT a u mobilů, to znamená kategorie, která je už online dlouho, má vysoký podíl na celkovém retailu, nijak zásadně už neroste, velmi těžká kapitálové marže v této kategorii jsou sice vyšší než u IT a mobilů, ale zase naopak náklady na skladování velké bílé techniky a expedování a tak dále jsou hodně vyšší, takže z té relativně vyšší hrubé marže se dostaneme po odečtení nákladů na velmi nízkou marži čistou, podobnou jako je u IT a mobilů, takže zase úplně jako nedoporučuji vstup do této kategorie. Tady pohled bližší na top produkty top sekce, já to přeskočím, nic extra překvapivého. Třetí kategorie, kterou jsme analyzovali, je černá technika, ale já ji přeskočím, v podstatě není tam nic extra nového v porovnání s bílou nebo s IT a mobily. Je to kategorie velmi podobná, prodávaná víceméně podobnými prodejci. Možná jenom zajímavé je, že tak, jak jste viděli, že hlavní hráč v IT a mobilech je Alza, hlavní hráč v bílé technice k nám naopak přilétl z šatní skříně, protože to je MOL, tak v této kategorii se tyto dva hráči perou, mají relativně podobný podíl, Alza o kousek víc, ale dohromady tvoří celkem stejný podíl, jako tvořila Alza v IT a mobilech a MOL v bílé. Takže pojďme dál, pojďme na zajímavější kategorii a to je dům a zahrada. Kategorie dům a zahrada je ohromná.
asi 3,3 miliardy korun se prodalo za první 6 měsíců, což je opravdu hodně, 10% celého českého e-commerce. Co je zajímavé, je růst. 23% růst této kategorie je skutečně krásný výsledek, velmi potenciální. Pohledem do offlineu zjistíme, když se podíváme jenom na hobby markety, jako je Baumax Oby, což už dneska vlastně je to samý, Bauhaus nebo Hornbach, tak jenom obraty těchto řetězců tvoří ročně asi 30 miliard korun. Když koukneme, a prosím vás, všechny jsou offline, to je důležitý, všechny zatím, nikdo z nich zatím nevstoupil online. Když koukneme na obraty nábytkářů nebo řetězců nábytkářů, tak část online je, část není. Ti největší jako XXL Lutz nebo IKEA ještě online nejsou, pak ale například Skonto, Asko nebo Jisk online už jsou. A celkově jejich obrat je asi 20 miliard korun, to znamená, když to sečteme, tak jenom obrat řetězců, hobby marketů a nábytkářů je 50 miliard. Což je opravdu ohromné číslo. A to nám říká, že stále poměr této kategorie online versus celkový retail je poměrně malá, okolo 10 a 15%. Což teda, když se koukneme, když ještě vezmeme v potaz to, jak je rychle rostoucí ta kategorie, tak nám jednoznačně říká, že to je kategorie velmi potenciální a velmi lákavá pro vstup. Do té doby, než se koukneme na toto číslo, teď jsem to kliknul víckrát, než jsem chtěl, 303 tisíc produktů se prodalo za první půlrok, to je hrozně moc. To by neunesl snad ani sklad Amazonu, který se u nás staví. Je to prostě důkaz toho, jak ta kategorie je hrozně široká, ohromná, velká prostě a začít prodávat všechno z této ohromné kategorie, kde prostě je všechno v domu, všechno v dílně, všechno na zahradě, je podle mě takřka nemožné. Hráčů samozřejmě taky hrozně moc, přes 2,5 tisíce, prostě, což opět dokazuje, jak je ta kategorie široká. Pohled na top 5, i ti největší, nejsilnější hráči nemají víc než 10%, MOL, pak jsme nedostali povolení, Marimex, Nábytek.cz, Levné elektro, dohromady tvoří méně než 20%, takže skutečně velmi roztříštěná, fragmentovaná kategorie z tohoto pohledu. Top kategorie sekačky, grily, pily, bazény, zase nic netvoří víc než 5%. Ta kategorie je určitě zajímavá, ale jak jsem říkal, myslím si, že je naprosto nemožné prostě začít prodávat úplně všechno online. Ta náročnost skladování inventury by prostě totálně enormní. Na druhou stranu si říkám, jestli někdy, tak teď, než tam právě ty hobby markety vstoupí, protože to pak bude velký fičák od nich. To byla Duma zahrada, ještě tadyhle jsou top produkty, top značky, což přeskočím a dostávám se k takové ne kategorie, ale subkategorie, protože když jsme analyzovali tu Duma zahradu, tak nás tam něco hrozně překvapilo a to byla kategorie drogérie. Tak jsme se na tu kategorii koukli trošku blíž a zjistili jsme, že to je teda poměrně malá kategorie v úrovni nějakých 100 milionů za prvních 6 měsíců, ale neskutečně rostoucí. 106% meziročně tato kategorie vyrostla. Offlineoví prodejci ještě online prakticky nejsou, Teta, Rossmann, DM Drogerie. Je to skutečně krásně rostoucí kategorie, kde náročnost na skladování nijak enormní, pouze přes 10 000 produktů, pouze 274 aktivních shopů, takže z tohoto pohledu bych řekl, že to je jedna jako z nejlákavějších kategorií pro vstup vůbec a vyplývá to skutečně z dat. Tady máme prodejce, vidíte, že na prvním místě není speciálka, ale širokosortimentálka MOL s velkým náskokem, Lifehide, Eva Supermarket, tohle to jsem zapomněl, nebo jo, X domácnost, VMD. Vidíte, že tam není žádný jako hráč, který by vám jako prostě, který by byl nějak enormně silný v této kategorii a i z tohoto pohledu je to kategorie lákavá. Ono, je to totiž logické, když si vezmeme ty produkty drogistické, jako prášky na praní a tak dále, tak jsou pro e-commerce jako stvořené. Jsou těžké, rozhodně nepotřebuji se na ně koukat, ohmatat si je, než je koupím a jsou to produkty opakované spotřeby. Takže i z tohoto pohledu je to podle mě kategorie jako pro e-commerce jako stvořená a já se hrozně divím, že ještě není na tom například úrovni tak jako IT a mobily, že prostě všichni to nekupujeme online. To, že jsem k tomu nedošel jsem k tomu sám, možná jste si všimli, že celkem přednedávnem začala drogerii prodávat Alza, zároveň také vznikla speciálka nedávno, která se jmenuje Ageo.cz. Je to od člověka, který se jmenuje Mark Westermann, což je člověk, který založil Jídlo teď a úspěšně ho exitoval. Takže nejenom já jsem si všiml této lákavosti této kategorie, ale stále si myslím, že furt tam prostor určitě pro vstup dalších hráčů je, protože to je kategorie skutečně velká. Tak, já se napiju, tady ještě se můžete podívat na to produkty top značky. Nic extra zajímavého, já to moc neznám.
naštěstí. A dostávám se k další kategorii a to je moda a oblečení. Taky hrozně zajímavá kategorie. Velká. Asi za 3 miliardy se prodalo zboží. Tam je prosím nás důležité, že v těch číslech nemám jenom módní oblečení, ale celkové oblečení. Celkový oblečení i sportovní, funkční a tak dál, s samozřejmě módním oblečením, proto ta kategorie je tak velká, 3 miliardová. A ona je neskutečně rostoucí, 28% meziroční nárůst, to je krásný výsledek. Odhad, kolik je podíl online na offline, je poměrně těžký. Zud odhaduje, že v oblasti módy, to znamená jako subkategorie toho, co tady prezentuju, tak je to méně než 5% a já si myslím, že to tak asi bude. Co se týče offlineových velkých řetězců, tak těch, kteří tam vstoupili, už začíná být víc, už to je, nedávno jste určitě zaznamenali vstup HMK, ale tam je Lindex, Next, Reserved, Baťa a tak dále, takže už jich je víc, ale furt těch hráčů, kteří do online nevstoupili, je samozřejmě hrozně moc. Velmi rostoucí kategorie, z tohoto pohledu velmi lákavá, maržovost je celkem solidní. Do té chvíle, než se podíváme na toto číslo. Jestliže jsem říkal, že u dům a zahrady je to kategorie velmi široká, vzpomeňte si, že to bylo 303 tisíc prodaných produktů za první půlrok a tady to bylo 790 tisíc. To je, prosím vás, to jenom prostě ukazuje, že vstoupit do této kategorie a naskladnit si všechno, co se prodá, je prostě, jako řekl bych, absolutně nemožné. Počet hráčů prodávajících této kategorie je vysoký. Co se týče top 5, tak vidíte, že na druhém místě už je zmiňovaný Zoot ze 7%. Dále Sportissimo, MOL a Bezva Sport, ale mám tady prostor pro druhou kvízovou otázku. Ono to už trošku proběhlo médiama, tak bych poprosil ty, kteří to četli v médiích, aby to neříkali, ale aby se účastnili jenom ty, kteří fakt jako nevědí. A to je jedno, já prosím vás tu... A dám za to ale flešku teda, jo, ne Heurékovici. Tak kdo byste řekl, že je největší prodejce v kategorii oblečení a móda? Chibo, no, kdo to řekl? Chibo, je to tak, prosím vás, Chibo neprodává pouze kávu. Chibo jako e-shop udělá ročně asi 1,2 miliardy korun a asi 60 až 70% z toho je oblečení. Takže skutečně ohromný hráč, na kterého se hodně zapomíná. Když nám to vzešlo z dat, tak jsem byl z toho jako velmi překvapený. Ono i Chibo z toho bylo velmi překvapené, že jsou největším prodejcem, ale přijde mi to skutečně zajímavé. Takže Chibo největší prodejce v kategorii oblečení a móda. My můžeme jít dál, tady máme bližší pohled, vidíte, že podle hodnoty jsou největší subkategorii hodinky, ale samozřejmě to podle hodnoty, pak jsou pánská obuv a tak dále, bychom to vzali podle počtu prodaných kusů, tak by na prvním místě byla trička, boty a tak dále. Obecně ta kategorie, jak jsem říkal, je velmi lákavá, rostoucí, ale velmi těžká. A je to i krásně vidět na tom, že spousta hráčů to vzdalo poslední dobou. Nevím, jestli jste to zaznamenali, ale spousta hráčů zkrachovalo. Na druhou stranu je potřeba říct, že to jde. Zoot, který vznikl před 3 lety, letos aspiruje na přes 500 milionů korun. Půlmiliardový biznis za 3 roky. Když se podíváme do zahraničí, Zappos, Asos, Zalando, všechno to jsou e-shopy, které prodávají oblečení, módu a boty a jsou nesmírně úspěšní. Ono prostě moda se musí prodávat jinak než elektronika. Je to hodně o pocitech, je to hodně o vybudování love brandu, je to hodně o zákaznických službách, tak aby prostě zákazníci si to doma mohli vyzkoušet a bezplatně vrátit a tak dál. A ten precedent z Ameriky, Zalando, jeho kopie, nebo Zappos, pardon, jeho kopie Asos a další kopie typu Zoot prostě jasně ukazují, že to jde, jenom že se to musí dělat jinak a že to je velmi kapitálově náročné. Tady krátký pohled ještě na top značky. Top produkty, mám tady další otázku, která je hrozně jednoduchá. Nejprodávanější boty online, mužské, pánské, cože? Ještě no? Nike to není. No, Converse. A já jsem tu otázku tam dal, až pak jsem si všiml, že grafik dal tu nejprodávanější produkt vždycky jako obrázek. To bylo o to jednodušší. Kdo to řekl? Converse? Vy? Můžu? Converse, je to tak. A my můžeme dál. Když bude fungovat klikátko. Tak teď jsem, sport přeskočím, určitě zajímavá kategorie, která je ohromná, celkem malý podíl online a offline, ale celkem podle té analýzy vyšlo, že není úplně extra rostoucí, což mě překvapuje. Já té kategorii velmi věřím do budoucna v rámci e-commerce, ale tenhle rok vypadá to, že zatím nějak extra neroste. Nicméně zajímavá kategorie z důvodu málo času. Jak jsem na tom s časem mimochodem? No tak, dopadneš.
Ještě 10 minut, ty bláho, no. Takže sport přeskočím a dostanu se dál a to je dětské zboží. Dětské zboží, prosím vás, je mi velmi sympatické, mám ho rád. Je to velká kategorie, asi 1,5 miliardy korun se prodalo za první půlrok a je velmi solidně rostoucí. Počet produktů, kterých se online prodá, je ale enormní. Tohle je skutečně ohromné číslo. Na druhou stranu, když se do té kategorie podíváme trošku blíž a zamyslíme se nad ní, tak zjistíme, že v této kategorii je velmi silný takzvaný short tail, jak se říká. To znamená, relativně málo produktů tvoří ohromnou část všech prodejů. A to, co je ten short tail, jsou totiž potřeby pro nejmenší, jako jsou plenky, jako je kojenecký mlíko, kočárky a tak dál. To tvoří ten short tail. A těch produktů z této menší kategorie není za stolik, takže z tohoto pohledu je to řekněme, zajímavější. Ten long tail, to jsou ty hračky. Ano, hraček je jak víte čeho, a to je kategorie daleko náročnější. 1508 prodejců, když koukneme na online, na top 5 hráčů, tak zjistíme, tak to jenom potvrzuje to, co jsem říkal, že ti hlavní prodejci spíš prodávají potřeby pro ty nejmenší a ne hračky. V podstatě jediná Alza s 2% podílem prodává hračky, jinak to jsou většinou prodejci, kteří prodávají potřeby pro nejmenší. A mám tady prostor na další kvízovou otázku. Je poměrně těžká. Kdo byste řekl, že je třetí největší prodejce online dětského zboží? Ještě no? Čibo ne? Čiko ne? Malvík, no, hezky. Kdo to řekl? Tak já to házet nebudu, ale poprosím tady kolegy, jestli by vám to podali. Nevypijte to cestou, nebo aspoň něco nechte. Je to Malvík. Tady krásně opět je ukázáno, že to je kategorie hodně právě o produktech pro ty nejmenší, které se online kupují. Podíl plenek nakoupených online je hrozně velký. A nějak zásadně to už neroste. Když se koukneme na marže právě těchto produktů, tak už jsou, jak se říká, zprasené, takže z tohoto pohledu to není nějak extra lákavé. Už je to hodně obsazený trh, prostě velmi silné Fido jako speciálka, velmi silný MOL v této kategorii, který to podává už dlouho. A když se naopak koukneme do té subkategorie hraček, tak to je zase jako výrazně náročná z pohledu šíře sortimentu. A zároveň musím říct, že to je kategorie, která se furt hodně prodává offline a já se nedivím, prostě děti, když přijdou do toho hračkářství, mají to kolem sebe, tak věřím tomu, že to je baví víc, než prostě koukat na monitor. Uvidíme, jak to bude v budoucnosti, ale zatím to tak naštěstí je. Vidíte, že do top kategorií se vlastně z těch potřeb z hraček vyšly jenom Lego a RC modely, jinak to jsou všechno potřeby pro nejmenší, což potvrzuje to, o čem jsem mluvil. Tadyhle pohled na top značky, top produkty, nic extra překvapivého a já můžu jít dál na Automoto. Automoto prosím vás, tam je zase není moc sympatická ta kategorie. Jo. Automoto je kategorie, která je malá online. Nějaká 1 miliarda korun za první půlrok. To je hodně málo, když si vezmeme, že Automoto z hlediska hospodářství je prostě neskutečný biznis. Ale a zároveň, mi to nějak blbne, nijak zásadně extra neroste. No, počet produktů v kategorii si se ohromný, ale zase, když se podíváme do té kategorie blíž, tak zjistíme, že to je hodně o short tailu. A ten short tail jsou pneumatiky. No proč? Protože náhradní díly, kdo z nás má doma garáž a když se mu poškodí auto, tak si koupí někde online náhradní díly a spraví si ho. No jako nikdo moc. Protože náhradní díly prostě není doménou B2C, je to spíš doménou B2B, to znamená B2C nic extra silného, natož online B2C. Takže, jak jsem říkal, je to kategorie hlavně o pneumatikách, což je krásně vidět na největších prodejcích, nejlevnější pneu, nejsilnější hráč, pneumatiky.cz. Třetí je Cardu, to je jediný prodejce, který prodává náhradní díly z těch top hráčů, a pak už to jsou opět pneumatikáři. Sport obchod, jakožto pátý hráč, prosím vás, prodává hlavně nosiče kol na auto a udělali z toho velmi jako zajímavý biznis a díky tomu se umístili jako pátý prodejce v této kategorii. Prosím vás, kdyby za váma váš grafik přišel, že design prodává, tak mu řekněte, ať se podívá na e-shop nejsilnějšího hráče v prodeji pneumatik, nejlevnější pneu.cz. Design neprodává. Tady opět je vidět to, co jsem říkal, pneumatiky, pak nosiče kol, maziva, a tyto kategorie dohromady jsou jako velmi dominantní. Barum jsou nejprodávanější
Pneumatik, z čehož mám radost, to je otrokovecká společnost, která teda byla koupená Continentalem, ale přesto ji považuji za českou, já ji na tom autě, které jsem nerozbil, ještě mám. Kategorie další, knihy a hry tu přeskočím. Koukněte na to určitě doma, jestli vás to bude zajímat na online, kosmetika, tu taky myslím jsem přeskočil, parfémy. Kolik mám, 5 minut? 5 minut, tak parfémy já taky přeskočím, koukněte na to doma. Tam je zajímavý souboj mezi Parfums.cz a El Niñem. Dostávám se ke kategorii, která je zajímavější. Je to lékárna a zdraví. Je to zatím kategorie velmi malá, ale velmi rychle rostoucí. Lékárenství obecně je samozřejmě ohromnou doménou offlineu, to všichni víme. No, taky česká legislativa samozřejmě neumožňuje prodej léků na recept online, to je celkem logické, ale umožňuje prodej volně prodejných léků online. Relativně nedlouho, pokud vím, tak ta změna v legislativě proběhla v roce 2009, takže je to 6 let. A je to vidět, je to prostě, ten biznis v tomto ohledu je krásně rostoucí. A já mu ohromně věřím, vůbec ta kategorie, jako když vezmu celý retail, tak je prostě ohromná a myslím si, že online do ní začíná krásně promlouvat a krásně rychle roste. Počet produktů není nějak extra zásadní, přes 20 000, počet prodejců taky nevypadá to na jako extrémně konkurenční prostředí. Když koukneme na top hráče, tak zjistíme, že ta kategorie ale je hodně o čočkách. Vidíte, největší prodejce této kategorie Vaše čočky.cz, pak už je lékárna, pak už zase čočky kontaktní.cz konkrétně, Pro zdraví neboli Vivantis, pilulka. Kategorie čočky v této kategorii je skutečně dominantní, když poukneme blíž do té kategorie, ale čočky už nejsou nějak zásadně rostoucí v této kategorii, prodávají se online už dlouho a ten podíl online na offlineu je enormní, protože opět kategorie opakované spotřeby, když to jednou koupím, tak už to budu kupovat online furt. Takže lékárně věřím, lékárna půjde hodně nahoru, e-shopy, které prodávají volně prodejné léky, jako je pilulka nebo lékárna, rostou velmi silným tempem a myslím si, že je to velmi zajímavý biznis, který je ale poměrně náročný z hlediska legislativy, musíte splnit spousta různých regulí a tak dále, takže toto trošku stíží, na druhou stranu je to kategorie, jak jsem říkal, lákavá. Další kategorii, kterou jsme analyzovali, je kategorie hobby, to je taková neuchopitelná velká kategorie, kam se vejde strašně moc věcí. My jsme si z toho vybrali tyto 3 subkategorie, chovatelství, hudební nástroje a rybářství, což byly buď velké, jako je chovatelství, velký miliardový nebo 0,7 miliardový biznis, hudební nástroje byly zajímavé a rybářství taky. Chovatelství, od něj vám něco řeknu a mám ho rád, jak je vidět. Chovatelství, jak jsem říkal, asi 0,7 miliardy první půlrok, velmi jako velká kategorie, nicméně už není nějak zásadně rostoucí. Psí žrádlo a tak dále se už taky prodává online velmi dlouho a podíl online na celkovém retailu je skutečně vysoký, proto už ta kategorie nějak zásadně neroste. Počet produktů je sice velký, ale platí to, co jsem říkal o dětském zboží, to znamená, je tam silný short tail, prostě těch krmení Brit a tak dále se prodá skutečně mraky a zase není jich tolik, takže silný short tail. Konkurence není nějak zásadně velká. Tady vidíme top prodejce MOL.cz, jakožto širokosortimentálka, už prodává krmení poměrně dlouho, vytvořili si silnou pozici. Od druhého prodejce jsme bohužel nedostali povolení, třetí je Spokojený pes.cz, pak Zoocentrum, krmení.cz. Vidíte, že ta kategorie jako už je dost konsolidovaná se silnými hráči a určitě nebude jednoduché jim konkurovat, ale na druhou stranu prostě to, co jsem říkal o drogerii, platí o tomto zboží, je to kategorie, která je jako stvořená pro online business, prostě opakovaná spotřeba. Nepotřebuji to vidět, nejsou tam žádné extra emoce, prostě potřebuji koupit žrádlo, který předpokládám, můj pes žere stejný žrádlo skoro celý život, takže z tohoto pohledu jako ideální kategorie pro e-commerce a myslím si, že ještě prostor pro další hráče tam asi je. Vidíte tadyhle nejprodávanější subkategorie, psy, kočky, tak já se totiž chci dostat, prosím vás, ke kategorii, já to přeskáču. Hudební nástroje jsou hezký, nějak extra rostoucí pravděpodobně, muzikanti nejsou úplně geekové a nerdi. Ta kategorie jako je málo konkurenční, tadyhle jsem pro vás měl schovanou višňovku, ale prostě už si budu muset vypít sám. Kytary největší prodejce, neprodává jenom kytary, stejně jako Alza. Já jsem hrála na flétnu. Cože?
že jsem hrála na flétnu, tak kdyby to. Jo. Ty si to můžu vzít. Jako. Jo. Tak prosím, no. Ne, vemte si, to je takový ženský pití višňovka. No, já už jsem odevzdal slivku. Já teď moc nemůžu. Nemůžete? Až do února. Tak to vydrží, to se neskazí. Jo, tak jo. No, děkuju. Rybářství, zajímavá kategorie, uplavala mu. Rybářství je brutálně rostoucí kategorie s dominantním hráčem na severu Čech, Tropik Liberec. Myslím si, že by to zasloužilo ještě nějakou konkurenci dolů od Třeboně. Uvidíme, jestli se nějaký třeboňský podnikatel do toho pustí. A já už se dostanu teda k poslední kategorii, kterou ale jsem nechtěl přeskočit, protože to je kategorie erotiky. Erotika je celkem malá, ale neskutečně rychle rostoucí kategorie, 35% růst. Poměrně málo výrobků a poměrně nekonkurenční, nebo velmi nekonkurenční prostředí těch prodejců, kteří se do toho vrhli, je málo, celkem logicky, je to taková celkem, řekněme, citlivá kategorie. A když se do ní podíváme blíž, tak zjistíme, že to je hodně o kondomech a o vibrátorech samozřejmě. Ale já, když jsem teda se připravoval na tu prezentaci, tak jsem hodně brouzdal prostě v těch kategoriích a vzhledem k tomu, že teď testujeme personalizaci, tak na mě na homepage na Heurece pak furt vyskakovaly nějaký Robertky a tak je trošku divný. Ale když jsem brouzdal na těch e-shopech, tak mě zaujala jedna věc a rád bych se s váma o ní podělil. A prosím vás, typy kondomů, jo. Typy kondomů, je fakt vtipný, a to ještě teda musím říct. Svítící kondomy, ženské kondomy, luxusní kondomy, ultra jemné kondomy, extra bezpečné kondomy, prodlužující kondomy, kondomy z vroubky a proužky, speciální kondomy, barevné kondomy, kondomy s příchutí, extra velké kondomy, extra malé kondomy, nelubrikované kondomy, no a na závěr standardní kondomy. No. A poslední věc, kterou jsem vám chtěl říct, mě taky zaujala, že nejprodávanější produkt, co se obratu týče, je vibrátor, který se jmenuje Womanizer. A já typu, že vím, proč se nejvíc prodává, já vám totiž přečtu jeho oficiální popis. Jo. Tento přístroj se nezdá, vypadá nenápadně, nemá falický tvar, takže i po objevení ve vaší ložnici každý den nezjistí jeho účel a proto je to asi nejprodávanější produkt a já se tímto loučím a děkuju. Jo. My taky moc děkujeme, možná chyběla, vždycky, když tam byla fotka z domácnosti, tak před tou erotikou zrovna chyběla. No. Tak možná Mě příště. manželka říkala, byla naštvaná, že tam mám dítě, psa, nemám tam mít, tak možná, no. Dobře. Nemáme moc času, pojďme na jeden dotaz. Víte, kolik procent zásilek se vrátí z důvodu nevyhovující velikosti? Teď se nemusíme bavit o těch kondomech. Teď jsem nabyl na přednášce zástupců e-shopu, který prodává módu, jmenuje se Different, a mluvil o tom, že to je jako největší problém této kategorie. Já vím, že z hlediska obecně e-commerce se to pohybuje kolem 2%, a mám pocit, že v oblečení a módě je to mezi 5 a 10%, takže dost, a to tu kategorii dělá samozřejmě o mnoho náročnější. Tak ještě jednou moc děkujeme. Taky díky, nashledanou.